nemůžu. No, jak si děláte prdel? Pojďte předem. No to není můj slabší. Tam mám stojí auto. Já vám pomůžu, jestli chcete. Že to je fakt, tady si každý dělá, co ne, chce. Ne, opravdu, já jsem říkal, oni se klidně postavili do toho. Takhle jenom zkušenost. A pro mě je to moc vysoký, no děkuji vám. Nemáte zač. Ale mám.